nyní ke zprávě o činnosti, tak nejdřív vlastně personalistika. Výkonný výbor letos poprvé pracoval v pětičlenném složení z původních 6 členů podle nových voleb a podle nových stanov. Sešli jsme se celkem 11krát, což, jestli si dobře pamatuju, tak v loni těch setkání bylo jen 9, čili vidíte, že vlastně je to každý měsíce scházíme teď, protože je té agendy v podstatě víc. Z toho 3x3 setkání byly před valnou hromadou a zbývajících 8 už chodí. Na postech předsedů komisí byla jedna změna. V říjnu 2017 jsme jmenovali Magdu Jančíkovou novou předsedkyní komise mládeže. Sekretariát pracoval v 6členné sestavě, protože původní 5člennou sestavu doplnil ještě ve konci roku poloviční úvazek předsedy centrální vrcholové komise, který pracuje už na sekretariátu pro centrální vrcholovou komisi. Když se podíváte, jak se nám vyvíjí počet členů, tak tam teďka vlastně v tom roce 2018 došlo k rychlejšímu nárůstu. Rostli jsme od roku 2013 pořád, ale tak řekněme pozvolna. Teď to nabralo trošku větší rychlost. To, co máte v té tabulce, tak 16 400 hlasů jsou ty hlasy, které vlastně mají hlasovací právo na valné hromadě, to znamená členové, kteří si zaplatili průkazku anebo jsou v ochranné lhůtě z loňského roku. Když se podíváme na celkové číslo, tak v roce 2017 včetně těch evidovaných členů jsme měli 20 763 členů, čili poprvé jsme se dostali přes 20 000 členů. Velice potěší, velice příjemné číslo kolem mládeže, protože máme už přes 6 000 dětí a mládežníků do 18 let včetně. Trochu nám klesá počet oddílů, kterých na konci roku 2017 bylo 391. Myslíme si, že je to celkem zdravý trend, protože si myslíme, že je lepší, když budeme mít víc větších oddílů, naopak ta velikost těch velkých oddílů roste, než to mít roztroušené do mnoha malinkatých oddílů, se kterými zase ta komunikace je složitější, čili to je trend, který vidíme všude kolem nás. Myslím si, že ty naše pětičlenné oddíly jsou zase v rámci všech ostatních horoleckých organizací, které znám po celé Evropě nebo světě, tak je to uniká. Takže to není nic, co by vlastně bylo špatně. A už 59 máme členských spolků. Partnery tady máme vyjmenované, tak ty už Petr říkal, čili to nemusíme asi rozebírat, tak každopádně partnerům děkujeme za podporu, protože bez nich bychom řadu našich činností nemohli zvládat. Letos jsme v posledním roce projektu Erasmus+, kde vlastně společně se Slováky, Italy, Slovinci, Chorvaty a Maďary pořádáme mezinárodní týdny horolezecké. Už proběhl Aršbach, Tatry, Patlenica, Planica ve Slovinsku. Budeme končit v Aostě. Mezitím bude ještě jedno setkání v Maďarsku, které bude čistě projektové, protože součástí toho projektu je 6 pracovních skupin, které řeší problémy s vlastní metodiky, ochrany přírody, komunikace mládeže a zapojení seniorů do činnosti a spolupráce mezi oddíly mezinárodní. Ty skupiny pracují průběžně a vlastně bude to výstup toho projektu, takže teď se sejdeme na nějakých asi 5 dnů a budeme jenom dotahovat ty projekty, protože na podzim musíme celý ten projekt zase předat někde do Bruselu, zvládnout všechny ty oponentury, vyúčtovat. Čili čeká nás v tomto konci roku spíš hrozně moc práce s tím, abychom ten projekt dotáhli tak, jak má být. Výsledkem té mezinárodní spolupráce, která začala tady na půdorysu toho Erasmu, je především to, že jsme udělali tu bilaterální smlouvu se Slovinci. Všichni členové ČHS mají zadarmo chaty automaticky. Teda zadarmo, pardon, za stejný podmínek jako členové PZS Slovinského svazu mají tu 50% slevu, to by bylo moc. Je to i součástí té nabídky TRIO. Čili vlastně můžete, když si koupíte tu slovinskou průkazku, tak máte slevy na všech alpských chatách, stejně jako členové Alpenvereinu DAFu a těle těch alpských zemí, které jsou součástí té reciproční výměny. Vedle toho spolupracujeme s BRU a vlastně díky tomu i je Český horolezecký svaz součástí vedení nově založené Evropské horolezecké asociace, protože vlastně ta skupina těch zemí BMU, kde to Slovinci mají takovou pozici neformálního lídra, tak to je
celkem síla, která když něco svými hlasy podpoří, tak to v rámci té Evropy má docela významnou váhu. A i v rámci toho Erasmu teď rozjíždíme nějakou blížší spolupráci s Poláky, Polský svazek alpinismu, čili chystáme teď společně s nimi a s dalšími zeměmi z toho projektu, až na pár drobných výjimek, další projekt, který by se měl rozhodnout letos na podzim. Co se týká servisu pro členy, to už jsem vlastně říkal, sledy jsou jak na chatách Jamesu ve Vysokých Tatrách, tak na chatách PZS ve Slovensku, kterých je 181, na to nepotřebujete tu jejich průkazku, na to vám stačí průkazka ČHS, jenom organizační. Pokud by se někomu z vás stalo, že přijdete s tou průkazkou ČHS ve Slovensku na chatu a chatař na to bude koukat, že to nezná a tu slevu by vám nepřiznal, tak mu normálně zaplaťte, vezměte si účtenku a mi ji pošlete do Slovenska a oni proplatí těch 50% zpátky. Jo? Čili kdyby došlo k nějakému nedorozumění, to na té chatě může být někdo, kdo nemá přehled. Normálně přes nás úřadujete, Slovici řekli, že nám to posílají ty peníze těch 50% zpět. Takže kdyby někdo měl tenhle problém, tak je to řešitelné, hlavně to vyřešíte členů vašich oddílů, kteří se tam budou chystat. Máme to cestovní pojištění Unika pro horolezce, kde je spousta tarifů na míru. Doufám, že už jste se v nich trochu zorientovali a jste schopni je využívat. Je nejlepší asi si koupit to základní pojištění Evropa 30, tak nemusí potom kupovat doplaty, když jedu někam do světa, nebo chci nějaké složitější pojištění, tak jenom na nějakou určitou dobu si ho pořídit. Zároveň všichni členové ČHS jsou úrazově pojištění přes Českou unii sportu. Máme pojištěnou odpovědnost trenérů, instruktorů. Členové mají nižší startovné na závodech, máme knihovnu, kde si spousta lidí chodí půjčovat knihy k nám. Pořádáme kurzy pro instruktory, trenéry, informační servis. Když půjdeme dál, tak vlastně jenom zpráva o grantech. Zase všechno to máte v tom bulletinu, ale na podporu mládeže jsme na granty rozdělili letos 237 tisíc. Původně tam bylo alokováno 250, ale ne všichni dokázali vyúčtovat tu svoji akci. Čili 237 a letošní rok, jak jste si asi všimli v rozpočtu, plánujeme dvojnásobnou částku, protože mládež je prioritou a dostáváme na ní poměrně slušné prostředky, takže se snažíme to zase těm dílům posílat dál. Na údržbu skal se celkem rozdělilo 71 tisíc, čehož část šla přes granty, a protože v těch financích ještě něco zbylo, tak zbytek šel na úpravu Pantheonu, kde bylo zapotřebí provést nějaké práce a použili jsme na to tyhle peníze z grantu na údržbu skal, aby se dočerpali, plus jsme podpořili tradiční horolezecké akce částkou 55 tisíc, podpořili jsme 17 akcí. Co se týká projektu mládeže, tak projekt mládeže jede, pořád se rozrůstá. Máme tam už 40 spolků, které se věnují mládeži. V těch klubech mládeže je zhruba 4 000 dětí. Co je potěšitelné, že drtivá většina z nich je sportovně aktivní, není to celý 4 000, ale nějakých 3 800, to znamená, že ty děti se nějakým způsobem aktivně pracují na tom, aby se zlepšovali. Není to jenom, že se nahlásí členství a nic dalšího se neděje. Ty kluby podporujeme přímo finančně, vyplatili jsme jim podporu ve výši celkem 820 tisíc, letos ta podpora má být zase vyšší. Původně to začalo na tom, že to byly peníze, které jsme na mládež dostávali z Český olympijský výbor, peníze z loterií. Pak se to předalo přes ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, ale vlastně je tam přímá podpora pro tyhle kluby, kterou zase posíláme dál. Zároveň ti, co pracují v těch mládežnických klubech, tak mají přednostní přijetí do akreditovaného kurzu instruktor lezení na umělé stěně a trenér C. Proběhly letos dva kompletní kurzy. Máme síť regionálních trenérů, kteří vlastně asistují těm lidem z těch mládežnických klubů. A to znamená, ty regionální trenéři jsou trenéři s vyšší kvalifikací a chtěli bychom, aby v tom klubu v mládežnickém každém byl alespoň jeden trenér s kvalifikací C a měl svého patrona, který mu bude nějakým způsobem radit a asistovat. V říjnu proběhlo dvoudenní setkání zástupců klubu, sešlo se tam poměrně dost lidí, byla to zase výměna zkušeností a nebyla jenom jedna strana, že by někdo přednášel a říkal jim, ale bylo i velice zajímavé sdílení zkušeností, jak oni s tou mládeží pracují, jakou metodiku používají, bylo to velice přínosné na obě dvě strany. Co se týká údržby skál, tak samozřejmě je to jedna z našich klíčových priorit a
abychom dokázali udržovat skály a díky výborné práci oblastních vrcholových komisí a správců skál. Letos se stala taková věc, kterou budeme komentovat v rozpočtu. Dostali jsme nečekaně peníze z MŠMT, které jsme, se když jsme nepočítali. Když to okomentuju trochu lidově, tak vlastně nevnímal jsem nikdy příliš dobře, že nás zastupuje pan Pelta na úrovni České unie sportu a Českého olympijského výboru, ale vlastně jsem zjistil, že nám hrozně pomohl, protože tímto jeho kauzou, kdy vlastně on se dostal, on byl trestně stíhaný a zavřeli ho, tak na ministerstvu už si nikdo netroufnul posílat peníze podle toho, jak se kdo s kým domluví, ale spočítali to opravdu podle parametrů. Díky tomu jsme dostali nečekaně několik milionů navíc, což tedy za to panu Peltovi musíme poděkovat, že konečně se to běží nějakým objektivním postupem. A ovšem, to ministerstvo bylo úplně paralyzované a nebyli nám schopni vůbec říct, kolik peněz dostaneme a jak to bude, protože tam neustále chodili na nějaké výslechy na policii a měli dost svých interních starostí, takže my jsme se dozvěděli někdy v srpnu, že dostáváme na tento rok peníze navíc, což je docela problém s nima nějak naložit, protože ty peníze se musí přesně vyúčtovat. Tak jedno z rozhodnutí bylo, že nakoupíme navíc materiál na údržbu skal. Takže on tam byl vždycky takový technický problém, že ten materiál se objednával z nového rozpočtu, počkali jsme na valnou hromadu, až se schválí rozpočet, pak se ten materiál objednal, pak trvalo, že si kdo vyrobí, pak přišel květen, červen, správci skal nadávali, jakože ještě nemáme kruhy, které jsme si objednali, a my jsme říkali, že si kdo nám ještě nedodal, zatím se na nich pracuje, takže jsme vlastně udělali jenom takový jako časový posun v penězích a kruhy, které byly na letošní rok, jsme objednali v loni, šli do loňského rozpočtu. A máme tam takovou jako jakýsi polštář, čili kdyby došlo v rozpočtu k nějakému výpadku, můžeme to posunout, ale vlastně předfinancovali jsme si údržbu skal na tenhle ten rok. Čili to je jedna věc, která se povedla. Potom v té údržbě skal došlo ke dvěma školením správců skal, neustále vylepšujeme databázy skály České republiky, přibyly tam mapové funkce, přibývají tam další menší zlepšení. Domluvili jsme spolupráci se Seznamem na mapě.cz, kde se objevují názvy skal, tam, kde máme u nich máme GPS souřadnice, předáváme jim pouze vlastně název skály a kam do jaké oblasti ta skála patří a k tomu přidáváme podmínky ochrany přírody. To znamená, každý, kdo se podívá na mapě.cz, tak vidí, jestli se tam může lézt, nemůže se lézt, jaké jsou podmínky, jestli tam třeba nehnízdí ptáci, čili tím plníme svoji informační roli ve vztahu k orgánům přírody. Vznikly tady nějaké pochybnosti, jestli jsme porušili autorská práva těch, kdo nám když si ty data dali, tak můžu ubezpečit, neposkytli, protože popisy cest a všechny ostatní věci zůstávají u nás. Název cesty asi těžko můžeme říct, že je to něco, co je chráněno autorskými právy a jestli tam zveřejníme podmínky, které dostáváme v rozhodnutí o orgánu ochrany přírody, tak to rozhodně není něco, co by patřilo někomu jako autorské právo, kdo nám kdysi před 15 lety poskytl nějaký kus průvodce, který tam do té databáze přišel. Čili z tohohle hlediska je všechno košér a je tam vzájemné protiplnění za zveřejňování jakési upoutávky reklamního prostoru ve výši 10 000 ročně. Čili Seznam nám platí 10 000 a my jemu platíme 10 000. Normálně na fakturu, čili tam zase vznikaly nějaké dohady, jestli tam nejsou nějaké obrovské peníze a ztráty finanční a podobné fabulace, takže on bych chtěl ubezpečit, že k ničemu takovému nedochází. Naopak zvyšuje nám to návštěvnost databáze, ten člověk, když se chce dozvědět víc, klikne a dostane se do té naší databáze. Zároveň to už nepatří do loňského roku tak úplně, ale loni jsme to vyjednávali, se pracuje na mobilní aplikaci, kterou dělá firma IT. A už existuje nějaká beta verze, ta aplikace mobilní bude jak pro Android, tak pro iPhone. Zatím teda beta verzi je ten Android a doufám, že se nám ho podaří brzy rozběhat. Cílem té aplikace je, aby se do té databáze bylo možné si stáhnout ty data offline, když jste někde v údolíčku, kde není mobilní signál, tak abyste za první by vám to mělo pomoct tu skálu najít. Za druhý by vám mělo umožnit sehnat informace, i když nejste na mobilním signálu, když si data vtáhnete dopředu, ale potom, což je ten nejdůležitější důvod, doplnit do té databáze data, i když nejste na mobilním signálu, to znamená, když vidíte, že je potřeba provést údržbu
nebo udělat fotku a přidat ji do databáze, nebo dát nějaký uživatelský komentář, tak je to všechno, bude to všechno možné dělat offline a ten telefon do té databáze pošle, jakmile se připojí na síť. To je vlastně hlavní důvod, proč tohle to děláme. Byla vyjednána nová povolení s orgány ochrany přírody Štramberk, Mrtická skála, Brdek, Kostka, Špor. Probíhla jednání v Labáku, která letos už se uzavřela, bohužel ne úplně šťastným způsobem, ale doufejme, že to nebude dlouho, že je to jenom jeden krok, po kterém budou následovat kroky další. V Broumovsku, v Beskydech to ještě taky běželo. ČHS získal zastoupení v radě Krnapu, takže Božena Valentová od nás je členem, která má na starosti ochranu přírody, je členem rady Krnapu, že zase ta spolupráce se tam o podstatný krok vylepšila. Co se týká vzdělávání, tak vlastně co se týká našich standardních kurzů SCI a ECI HAL, tak tam je 26 nových instruktorů a 50 doškolení. Vedle toho blíží ten akreditovaný kurz instruktor lezení na umělé stěně a trenér C, což je kombinovaný, proběhly dva turnusy. Kvalifikaci získalo 22 členů. Teď vlastně se připravuje nový systém vzdělávání, na kterém jsme spolupracovali, naše metodická komise s ministerstvem školství, tělovýchovy a mládeže, a v rámci toho nového systému bychom tohle všechno chtěli sloučit, abychom neměli ten dvoukolejný systém, že máme z kurzy, které jsou akreditované přes UDA a kurz, který je akreditovaný přes ministerstvo školství, abychom měli vlastně ty kurzy jednotné. Běží systém garantovaný pro škol, zatím mají certifikát tři horoškol, hlásí se další, je to, tady vidím trochu dluh, protože si myslím, že těch horoškol by mělo být 10, 15, prostě aby každý měl možnost se k té garantované horoškole dostat tam, kde vyvíjí a nemusel jezdit do velkých měst, ale je to v běhu. Proběhlo 5 metodických akcí pro veřejnost, 203 účastníky, proběhlo taky na Slovensku 28. ročním Pelikánova semináře, což je věc odborné fórum pro horskou medicínu, kterou pořádáme společně s JAMESem. Co se týká sportu, tak vlastně probíhají domácí závody ve sportovním lezení, ski alpinismu i ledolezení. Máme reprezentační družstva, která se účastní mezinárodních závodů. Z takových těch lepších výsledků bych zmínil druhé místo Adama Ondry na mistrovství Evropy v obtížnosti. Velice důležitý krok se podařil, rozeběhli jsme vrcholové centrum mládeže tréninkové, kde v loňském roce se účastnilo 18 závodníků, letos už jich máme 24 a jsou tam 4 trenéři, kteří se o ně starají. Na každou disciplínu jeden a pak tam je jeden šéftrenér. Ti závodníci dostávají podporu jak na nějaké cestovné, stravné, ale jezdí se i na výjezdy tréninkové, jak do našich tréninkových center v České republice, ale jezdí do zahraničí, možná se všimli nějakých článků na Facebooku, na webu. Čili v tomto směru ta podpora se obrovsky zvětšila. My jsme na rok 2017 jsme dostali nějakých necelých 900 tisíc, což ovšem zase byly peníze, za které nebylo možné to VSCM rozjet a provozovat, takže jsme do toho přidali svoje peníze, ale to jsme vybojovali víc než dvakrát tolik peněz, což už plně stačí na provoz toho VSCM. Takže tady v tomto směru velký pokrok směrem dopředu. Vedle toho máme rozběhnutý projekt fyzioterapeutické péče a pohybové terapie pro závodníky, což je věc, která je čím dál tím důležitější a v tom lezení teď je to docela zajímavé téma, čili v této oblasti spolupracujeme se špičkovými odborníky. Dva reprezentanti, Adam Ondra a Martin Strání, měli přímou podporu Centra Olymp pod ministerstvem vnitra, dřívější Rudá hvězda. Honza Kříž je v Dukle, přičemž Adam má teda plný úvazek instruktora sportu, je profesionální sportovec Martin Poloviční. Na letošek se nám podařilo tu podporu rozšířit pro další 4 mladé závodníky, kteří ovšem nemají už ten status toho profesionálního sportovce, ale smluvního sportovce, to znamená, mají nějakou dílčí podporu, ale pořád to jsou ročně vyšší stovky tisíc, které ti lidé získávají. Co se týká dalších úspěchů, tak na evropských šampionátech bodovalo 5 našich reprezentantů celkem. Měli jsme 6 finálových umístění v mládežnickém světovém poháru, v evropském poháru. A co se týká
týká mistrovství světa juniorů, tak jsme měli finálovou účast, dvě semifinálové účasti, čili vlastně je to takový trošku příslib do budoucna, že ty mládežníci se umistují dobře, zlepšují se a je šance, že ta nová generace teďka i s tou podporou toho VSCMK se bude posouvat dál. To se týká soutěžního lezení. Potom tady proběhly dvě naprosto unikátní akce, které se podaří jednou za mnoho let. Adam Ondra přelezl první 9C, jak jistě všichni víte, cestu Silence v Norsku. A vedle toho Mára Holeček se s Deňkem Hánkem konečně dotáhli snahy na Gašelkům jedničce a dokončili první výstup Satisfaction, což vlastně oboje bylo oceněno výstupem roku s hvězdičkou a jsme hrozně rádi, že se nám daří zase posouvat z lezení i na světové úrovni, jak v oblasti sportovního lezení, tak v oblasti vysokohorského, himalajského lezení. Zároveň, co se týče sportu, tak taky nám skončil cyklus mladých alpinistů, takzvaných sokolíků, kde vlastně mladí horolezci pod patronací těch zkušenějších, já jsem měl tendenci říkat starších horských vlků, a když potom jsme někde předávali ty ceny, tak oni ti vlci byli všichni, tak o 10 až 15 let mladší než já, tak už to neříkám, ale ti zkušení horolezci prostě se snaží naučit ty mladší kolegy těm technikám, no, hodně učili hlavně nějaké ty dvolové techniky, byly i v Chamonix, a výsledkem toho tříletého běhu je, že vlastně dvě družstva, mládežnická, Matěj Svojtka a Jáchym Srb za kluky, a dva holky Petra Lužičková a Tereza Svobodová obě dvě získaly výstupy roku za vynikající výstupy. Holky měly první ženský přelez 8Ačka, kluci tam přelezli první výstup 9B, teda pardon 8B, to by opravdu těch bolů bylo moc, se přeřekl. A měli jsme letos vyhlášení výstupů 16.2. v Liberci, bylo to zase kolem toho všelijaké vtípky, že to budeme dělat na jizerské 50. Měli jsme s jizerskou 50. máme úzkou spolupráci, nicméně byla to samostatná akce v oblastní galerii Liberec. Pánové z jizerské 50. nám tam pouze zařídili, že jsme měli zadarmo důstojný velký sál, který byl prakticky zaplněn, čili myslím si, že tenhle formát je konečně to, co se nám zdá jako vhodné, protože sice dělali jsme to na festivalu, na festiáku v létě, což bylo výborné z hlediska počtu lidí a důstojnosti akce, ale nelíbilo se to komisi alpinismu, že je to v půlce sezóny, že vyhodnocujeme jakési období, které není kalendářním rokem, zatímco toho 16.2. při té jizerské 50. je to něco, co umožňuje zhodnotit kalendářní rok, takže to je podstatně přirozenější. Tady bych na chvíli předal, ještě když jsme u toho sportovního lezení a sportu a sportovních výkonů, protože tady jsou takové trochu vznikají dohady, že vlastně sportovní komise, kdo za ní stojí,